hry je možná přesně z toho, že to není manželský pár, ale je to otec s dcerou. Takže Háďa Hruška a Hana Hrušková jsou v příbuzenském vztahu, ale jako otec a dcera, takže v této chvíli to sice znamená, když se dcera jenom přišla s vás, ale nic mi nechci to přijde, kdyby to je vztah, který má pohledně kudy tam. Je to samozřejmě výbor, že tady manželský pár by se spěšil, takže se zbývá, že je to takže Na dojčí a myslím, že na pozorovat, že to je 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 na pozorovat